Uprostřed války v Bagdádu mají nebezpečné poslání. Deaktivovat bomby. Všichni, co nejdou! Nový člen týmu. Vysvětlete mi, jak bombu nejlíp zneškodnit. Aby člověk přežil. To ale dělá po svém. Na to, že spolu děláme poprvé, to docela šlo. Nemaže se s tím. Jak to rizik můžeš vydržet? Hold, už jsem takovej. Smrt čeká všude. Ve středu ve 20.15 na Joji Cinema.